Kolikrát bych mám dát? Kolik mám dát? 2, vole, ať usne, vole, už konečně, vole. Vždycky jsem si psal mít jahodový džus v klíně, vole. Byl vždycky můj sen. To byl můj sen. Jahodový džus. Máj do prdele! My dream! No hlavně se mě drž, vole, za kaput. Debile, jeden. Pustě! Radíme, no, toč to. Nazdar, strojník, vole! Píčo! Drže pod světlem. Dáme vodku? Já jsem se asi nevěděl na blbý kolem. Nech to je moje. To má tebe. Jo, teď mi praštil pěknou spánku, začínám být noc nad stranej, vole. Nejdě škrtíte, vole. Začínám být nasranej. Kdy ty praštil? Idiote. Háš. Počkej, tady tancuje někdo na té listí. Máš hlavní objekt. To je dement. Na zdraví, na zdraví. Co děláš? Já, poval ho. Tak kdyby se mu říznul